Ok, takže čau lidičky a tohle to bude videjko z LEGO s mým kamarádem Martinem. A lidičky, asi jste si všimli, že tohle super není můj hlas, nevím, nenatočil se nám zvuk, takže my tady dáme ready a budu vám něco komentovat a něco vám dát zrychlenýho, protože to i fakt nechci odkomentovat celý, a takže je to samozřejmě nahraný zvuk a my můžeme jít na hru. OK, už jsme se tady lidičky spawnuli s tým líderkou a hraju to s mým kamarádem Martinem. A já jsem tohle z toho ještě nikdy nehrál, je to moje první hra. A kam bychom teď konce mohli vydat? Tak půjdeme se natěžit jako za první dřevo. Hečku, tady dej se vydat kameny hustý. Koukal jsem jenom na mytá, ještě na Alkana jsem nekoukal. Hele, ovečky. A rovnou vám poradím, to jsem viděl, protože to jako stříhám. Tak, tady můžeme se vydat na dřevo, dobře. A můžete tady, když přijdete k ovečkám, tak můžete rovnou... jak se to jmenuje? Tak můžete rovnou... já to zapomněl, jo, vzít si vlnu od nich. A teď takhle vám tady vyberu něco, tady můžete nazbírat budůvky. A tohle to bylo zatím všechno, takže já tady budu zatím vlastně ještě nějak to dřevo, takže to dám zrychleně. Jak jste si mohli všimnout, tak tady stavíme ten barák, už jsme ho teda jakože dostavili a udělali jsme si sekírku a tu pikexu, ale skoro, že nenechali tu pikexu, jenom bychom si ji levelovali, protože mám candy, a to je můj oblíbený pikex vánoční, pak mám reaper samozřejmě a driver a to je prostě všechno tudy. A takže tady budu těžit dřevo a různý jakovýhle materiály, budu brát dýně, dřevo, kámen a na konci vydá, tak určitě ta vesnička bude vypadat hodně dobře a jinak hraju Ruby skin, což je můj main skin. Vím, že tam mám glowtrooperku, ale jako malej jsem rád, tak to byl můj nejoblíbenější skin. Takže z těch sérií, tak to bude můj main skin, takže vždycky, když něco bude hrát, to bude můj main skin. A tak. Jo, lidičky, tady jsem umřel nahlá, já jsem to ještě nehrál, nevěděl jsem, jako co mám dělat, takže teďkon bych tohle to neřešil, tak já vím, že jste respawnu, no, a zajdu si pro své věci. Martin mi to řekne, protože on už to hrál, ale založil jsme nový svět, protože ten bude na YouTube, a tak. Tady takhle bereme obilíčko. Martin mi řekne, že mám jít pro ten bagel. Protože já nevím, jestli se může despohnout lidi, ale asi jo, a to by úplně nebylo dobrý, protože jsem neměl úplně špatné věci. Jinak kdo by nevěděl, je tady sprint a je to mega pěkná hra, určitě doporučuju. A teď bych vám tady asi dal zase timelapse, zase budu těžit dřevo a zase se něco udělat, třeba něco postavíme, tak vám řeknu, jo, takže hodím vám sem timelapse. Thank you.
takže vždycky už jsem tady zase já z editorského, jako prostě když to edituju a tam mám ovečky a teď vám ukážu, jak se říká vlna, dáte Ečko, bum a máte vlnu z nich, myslím, že? A motýl, ten vás někam zavede, Martin mi řekl, že mám za ním jít, tak jsem za ním vylešel a dal mi nějaký věcičky, koupíte, tak. A teď mi ho dal nějaký věci, který jsem samozřejmě nevěděl, k čemu vůbec jsou, ale to vůbec nevadí. Tady jsem se sbíral pár pumpkinů a šel jsem těžit dál dřevo, neboli prostě získával jsem materiál pro naší vesničku. Ano, tady v tom jde mít nejlepší vesnici. Největší level vesnice je 10. Takže tady bych vám asi hodil zase timelapse, tady se nachaluju, abych neumřel, protože už mi Martin řekl, že musím jíst. Abych neumřel zase. A tady už budu jenom zase těžit asi cobblestone, protože mi dochází sekirka. A tohle bude zatím asi vše. A tamhle mám první fighty asi budou, protože tamhle je pavouček. Takže pojď si z toho vyfightím. Dobře, dávám mu damage. Boom, boom, je mrtvej. Dneska budou zase streamy. Nevím, kdy tohle video, možná včera pro vás, protože ho vydávám jako, chápete prostě. Kdy ho vidím, tak ten další den, tak se můžete podívat, je to Twitch, Peta All, myslím, že možná potrýtko. Jako nevím přesně, jak se tam jmenuju. A já bych vám už jsem zase hodil timeless, protože tady nic nebude nic zajímavého. A že zase něco budu stavět. Teď jsem mi zničila právě sekirka, takže asi půjdu domů. Nebo budu těžit kameny, takže uvidíme. Jak jste se všimli, tak jsem se naučil házet torčky a teďka ji něco zkoumám. A ještě k tomu, tak jsme postavili nový dva baráky a s Martina jsme toho udělali docela dost. Teď vybírám nějakou vlajku, jak bude naše jako vůbec vypadat. Nevím vůbec, k čemu to znamená až doteď, nebo k čemu to je vůbec dobrý. A tak. My jsme tady s Martinem udělali postel a teď budeme jako spát tady. A tak, takže tohle bych vám asi skipnul, protože to vás úplně nebude zajímat, takže jdem dát timelapsík.
Takže lidičky, teď jsme tady pozabíhli pár vlků, natěžili jsme nějaký cobblestonek, nějaký nový jídlo jsme natěžili a všechno možné jsme natěžili. Prostě úplně všechno, co šlo. Jinak máme rýmu, kdybyste se divili, proč takhle mluvím. Máme rýmu, a takže natěžili jsme cobblestone, zabili jsme pár vlků, z čeho jsme dostali steak z kostí. Teď tady jako budu asi dělat nějaký dřevo, já už to moc nepamatuju, lidičky. Dřevo různý, Martin tam asi něco dělá ve vesnici, nebo je taky na výpravě, já jsem tady těžil suroviny, protože chcem postavit hodně to, jak se jmenuje, prostě hodně dobu vesnici a chcem upgradeit určitě vesnici, teď jdu zpátky, protože už nemám, protože jsem teda zničil krumpáč a tamhle slyším slepici, tady si můžete podívat rychle na můj inventář, můžete přes moji webkameru a určitě můžete odnotit do komentářů, jak se vám líbí moje webkamera, jestli se rádi, že s ní natáčím. A teda jdeme do naší vesničky a když se na to koukám, tak kdybyste koukali na celý náš stream s Martinem, tak jste určitě zjistili, co se všechno stalo. Takže se určitě na ní nepodívejte, je to petaol podřídko, nebo petaol, už nevím. A tady tam vidíte, že tady nám ty vypejkat ty stejky, no, tady si vykraftím další krumpáč. A toto určitě dneska bude stream, nebo jako dneska i včera bude streamec a budu spát u Martina, takže určitě budeme hrát a chcem ten svět farmit, protože to je YouTube svět, kde budeme natáčet spolu. Takže tak a já už bych vám sem asi hodil timelapse, jinak tady ta věc uprostřed vesnice, to je na upgradění vesnice. Máme tady Brain Boomerku a team leadera a tam vpravo nahoře se podíváte, že už můžeme vyhodit, ale my jsme nevěděli jak. My jsme na to teda věděli, ale my jsme na to neměli suroviny, takže my se jdeme vrhnout na timelapse a teď mi dá vlnu, koukejte, stačí dát Ečko a ona vám dá vlnu a dá se to jenom jednu za nějaký čas. Takhle jsem tam šel obejít ovečky, ona mi utíkala, tak jsem ji nechal a šel jsem za jinou. Takže teď jdeme zase už na, jako jdeme pro, no prostě jdeme na timelapse. Lidičky, teď už to bude konec videa, ještě 40 sekund a bude to tak, už když se potom natěžím ještě nějaký dřevo a budu to tady ukončovat lehce, takže nezapomeňte tady nezanechat odběr, like a my se uvidíme u dalších skvělých videí z
Fortniteu, z Robloxu, z reality, ze všeho, ze skuty. Určitě na Vánoce dostanu kameru. A teď už se rozloučuji na webce, takže jestli s vámi rozloučím. Martin vám tam říkal ahoj, takže já vám za něj říkám taky ahoj. A čau. Neboli čau čau. Čau. Ještě vám ukážu, jak to vypadá.